Strana 45, slovní úloha 1b, tak si zatrhneme a přečteme. Dvě mouchy byly od sebe vzdáleny 28 km a letěly proti sobě. Přesně po 120 minutách letu se srazily. První moucha letěla průměrnou rychlostí 6 km za hodinu. Jakou rychlostí letěla druhá moucha? Tak tohle si musím znázornit. V tuto chvíli úplně nevím, jak na to, ale uvidíme. Třeba z toho něco znázornění vyleze. Takže vím, že dvě mouchy, takže jedna moucha letí tady otuč, protože letěly proti sobě. Takže druhá moucha tady otuč a letí proti sobě a od sebe mají vzdálenost, čili tato vzdálenost je. 28 kilometrů. Co vím dál? Přesně po 120 minutách letu se srazili. Takže letěli 120 minut a břink. No, ale 120, protože tady je to kilometry za hodinu, tak já to musím dát na hodiny. 120 minut, jo, jedna hodina, 60, tak to jsou dvě hodiny. A za ty dvě hodiny vlastně to udělalo břink a oni museli uletět těch 28 kilometrů. Ale já vím, jakou rychlostí letěli za jednu, hele, už to začíná být za jednu hodinu, takže jedna hodina. Čili za dvě hodiny se k sobě přiblížili, O 28 km. Za jednu hodinu to je polovina. 28 děleno dvěma rovná se 14. Čili za hodinu se k sobě přiblížili o 14 km. A tady já vím, že jedna moucha se přiblížovala rychlostí 6 km za hodinu, čili ona uletěla 6 km za tu hodinu, a o ty druhé nevíme. Ale víme, kolik dohromady, a víme jednu, takže 14 to je dohromady, bez té jedné, rovná se 8. A už vím i tu druhou. Takže ta druhá za tu hodinu ulotila 8 km, čili druhá letěla rychlostí 8 km za hodinu. No. A vypadalo to tak složitě, ale chce, chtělo to jenom přemýšlet. Je to tak? Druhá moucha letěl i jasný vzdálenost. Ano, tak a takhle. Ano, takhle jsem to taky počítal. Bezvadný. No tak vidíte, i na první pohled náročná slovní úloha a když si to člověk nakreslí a pomalu začne uvažovat, tak se to dá také vypočítat. No a C v dalším videu.